Dobrý den, já jsem Kateřina Chybová, číslo 174. Je mi teďka čerstvý 16 let a momentálně navštěvuju jazykové gymnázium a tak nějak od malička se věnuju hudbě a to taky hlavně tím, že jsem absolvovala první ročník základní umělecké školy hry na klávesové nástroje a tam jsem k tomu začala i tak nějak zpívat a tak nějak mi to zůstalo až doteď. A zaspívala bych vám písničku od mé velké hudební inspirace Eltona Johna a tohle je Your Song od něj. Děkuji, že jste se mě poslechli.